Rekordní výsledek z domácího kolbiště v tomto ročníku. Výhra 11-1 by mohla týmu zvednout sebevědomí, nesmí se však vzhledem ke kvalitě soupeře přeceňovat. Pozitivem byl návrat uzdravených Bauera či Baránka a také to, že trenéři dali ve třetí části šanci i mladíkům Ševelovi a Létalovi. Tři členové týmu však nadále chybí. V současné situaci je na Marouce Michal Hoza a Zdeňa Kučera, což jsou naši dva klíčoví hráči. Navíc ještě Durda, obránce, který je po hnisavé angině v pondělí, už by měl taky začít, no ale velice nám chybí Michal Hoza, který je bojovník a před tím zranění ty poslední zápasy, v každém zápase jako dával bránku. Utkání určitě psychicky podpořilo i oba nedávno doléčeného doninské brankáře Jiřího Recha a Romana Hrušovského, který dostal šanci prověřit své zlobivé koleno po suverénní první třetině. Já jsem přišel po dvou měsících do brány, tak pro mě to byl psychický dost tlak, lebo jsem nevěděl, co to bude, co to spraví so mnou. Koleno už je v podstatě v poriadku, už len spevňujem svalstvo, aby to vydržalo a doufám, že to vydrží čo najdlhšie, ale ten shoutout, ten ma mrzí len, to je tak. Hlavně, že sa vyhralo a to potrebujem hlavne body. Ten shoutout to už je len bombónik na dorte, to neriešim. Na hodonínský led zavítal v neděli večer soupeř z kategorie slabších, čemuž zcela jasně napovídali i statistiky. Čtvrté drtiče dělilo od neustále klesajících Horáků z Velkého Meziříčí 5 příček a 38 bodů. Čekalo se povinné vítězství a 15 stovek příznivců bylo zvědavých i na trojici čerstvých ofenzivních posil. Dávali jako liney dohromady, protože došli dva noví hráči, Petr Obdržálek a Michal Šurek. Takže ta lajna spolu hrávala dřív jako v juniorských letech a v dorosteneckých letech, tak jsme to zkoušíme dohromady, kdo si bude sedět, jak si bude sedět, jo, a myslím si, že i po takovém dost kostrbatém začátku, jako jsme se dostávali na vrch, no ale nedůraz, koncovka, pořád špatné. Domácí celek opravdu začal špatně. Už po necelých dvou minutách inkasoval golman Hrušovský, který po prohře v Přerově dostal přednost před jedničkou Rechem. Po další protrpěné tříminutovce si ale naštěstí vzal dvakrát slovo první útok Meixner Šebek Kučera a s přispěním Hozy uklidnil Ochozy. Prostřední nezáživná část hry skončila bez branek a v polovině třetího dějství soupeř snížil na rozdíl pouhého jednoho gólu. Drama ale odvrátil pohotový Bauer a poslední branku vsítil po sólu přes půlku hřiště famózní David Šebek. Výhra 5-2 udělala radost i Vladimíru Kočarovi po síle s prvoligovými zkušenostmi, který prvně okusil atmosféru haly Teza. Z mužstva není problém se žít, spoustu kluků tady znám a atmosféra v kabině je úplně bezproblémová. Co se týče tady zázemí a fanoušků, je to nádhera tady hrát. Já si myslím, že jsou tady v playoff se dostat co nejdál. No. Uvidíme, na koho narazíme a jak se nám budou vyhýbat zranění, jak se nám bude dařit. A určitě se pokusíme dovést sem lidi na stadion a odvádět co nejlepší výkony. Zpráva o úmyslu vybojovat pro Hodonín vyšší hokejovou soutěž potěšila fanoušky, kteří s napětím sledovali nejen středeční duel s nevyzpytatelnými Bobry z Valašského Meziříčí, ale i sobotní utkání na Hané. Po dvou zápasech však příliš jasno nemají. Po suverénní domácí výhře všechny zaskočil neúspěch Kroměříži, která obývá poslední příčku tabulky. Valašské Meziříčí rozhodně nepřijelo na Slovácko odevzdat všechny body. V jeho obraně vyčníval veleskušený obr Alexej Jaškin, 41-letý rodák z ruského Voskresensku, který ještě v minulé sezóně hájil barvy extraligového Vsetína. V útoku zasečnil stejně starý Pepa Štraub se zkušenostmi z pražské Slávie, Zlína či Vítkovic. Právě on dal na začátku 6. minuty gól od modré a schladil domácí Ochozy. Jenže hned z následné buly našel domácí Kučera Rapanta, který oklamal brankáře. Klid do řad domácích přidal Pochylí i golmanský premiant v dresu drtičů Tomáš Kubeš. Chvíli před polovinou střetnutí se od modré trefil domácí kapitán Pokorný a z utkání se rázem stala jednoznačná záležitost. Brankáře Valašského Meziříčí Krumpacha překonali ještě Meixner, znovu Rapant, Kučera a dvakrát skóroval Kočara, takže výsledek 7-1 byl důvodem k velké radosti. Škoda, že euforie vyprchala o 3 dny později, kdy drtiči po nepřesvědčivém výkonu odevzdali svoje velmi potřebné body Kroměříži, se kterou prohráli 4-3.
hokejová euforie v Hodoníně sílí a není divu. Čtvrtfinále play-off, ve kterém nebude chybět ani SHK Hodonín, totiž odstartuje už 3. března. Výsledek finálové série bude známý ještě do konce téhož měsíce. Napětí vzrůstá a tak je dobře, že hodoníští hokejisté prolomili smůlu v soubojích se Šumperkem a minulou středu konečně porazili ambiciózní Draky. Ti ovšem po senzační výhře nad Technikou Brno opět kralují východní druholigové skupině. Částečně oslabený Šumperk se položil během 11 minut. Obrovský tlak korunovali góly Kučera, Šťastný a Rapant. Hosté přijeli i se svojí největší hvězdou, blanenským rodákem Romanem Meluzínem, který působil ve finském Tampere. Na hodonínském ledě však neměl příliš šancí vyniknout. Postarala se o něj výborná defenzíva svěřenců trenérské dvojice Číhal Šifl. Zápasy myslím, že diváci viděli velice atraktivní a myslím si, že snese ty nejpřísnější jako měřítka. Jako bylo tam nasazení, byla tam bojovnost. Byla to velmi odvedená práce, velmi dobře. Špička je vyrovnaná, že jo? Ten Šumperk má velice kvalitní mužstvo, chyběli dva hráči, což nám chybí od listopadu pořád 5 hráčů, na to se vymlouvat nemůžou. Soupeř se brankově osmělil až za stavu 4-0, to už ale bylo na rozjeté drtiče pozdě. Po dalších trefách Šurka a Kočvary zvítězili přesvědčivým poměrem 5-2. Ochozy, které čelili nejvyšší návštěvě sezóny, boutlivě slavili. Asistent kapitána David Bauer, který dal 2 gólové přihrávky, dostal ke 34. narozeninám od diváků obrovské červené srdce. Dneska bych poděkoval jako celému manšaftu. Připravovali jsme se na to celý týden, tréninky byly kvalitní, jo, prostě šli jsme jednoznačně do zápasu a prostě udělat 3 body. Divákům bych chtěl poděkovat, skvělá atmosféra, jako klobouk dolů. Pravý čas probuzený Bauer pokračoval v parádním výkonu i o 3 dny později ve Velké Bíteši. 2 brankami přispěl k vydřené výhře svého týmu poměrem 5-2. Minulou středu si tým SHK Hodonín definitivně pojistil účast play-off i důležitou výhodu domácího prostředí v úvodu čtvrtfinálové série 2. hokejové ligy, která odstartuje už tuto sobotu a neděli. Úvod zápasu s Novým Jičínem však nebyl zrovna přesvědčivý. Po vedoucí brance hostů z 11. minuty zajistil přestávkový klid až v posledních vteřinách první třetiny Šurek. Klidní ale rozhodně nebyli trenéři Číhal a Šifl, což se projevilo na herním výkonu v prostřední části hry. Drtiči se vzpamatovali a po chvíli je už ve 24. minutě poslal do vedení. Pak se prezentoval první trefou sezony obránce Šimeček a na 4-1 zvýšil Meixner z přihrávky Zapletala. Když Kočvara přidal 5. úspěch, vypadalo to na debakl hostů, kteří se začali realizovat ve slovních a fyzických potyčkách. I přesto však v nepříliš pohledném závěru zápasu korigovali výsledek na 5-3 ve prospěch domácího celku. V neděli večer se na severu Moravy opět potvrdilo, že body na ledě Orlové se získávají jen zřídka. Hodonín prohrával už po 13 minutách o 3 branky a tak gólmana Kubeše nahradil Rech. Drtiči byli poté mnohem iniciativnější, přesto prohráli 5-3, když jejich góly až ve druhé polovině zápasu zaznamenali Hoza, Šťastný a Kelo. Ve druhé hokejové lize už jde opravdu do tuhého, neboť začalo play-off. Postupová tajenka pro nejlepší osmičku byla nakonec tak zamotaná, že na 3. Hodonín zbyl pro 1. kolo velmi náročný soupeř z Orlové. Věkově mladý hokejový tým z opačného konce Moravy nemá kvůli slabé přízni sponzorů postupové ambice, má však vynikajícího brankáře Holeše, který umí pořádně zahrát na nervy protihráčů i diváků. Oba víkendové zápasy tak byly obrovským diváckým lákadlem pro více než 5000 fanoušků. Drtiči je rozhodně nechtěli zklamat. K odhodlání postoupit přidali i týmový rituál, který se samozřejmě nevyhnul ani trenérům. Je to rituál, já musím... I když vypadám trošku jako bezdomovec, že jo, ale musím ctít to, co si hráči udělali a po celou dobu play-off, co budeme, tak se nesmíme holit. V prvním sobotním utkání ovšem domácí tým působil až příliš opatrně a téměř nedokázal založit kloudný útok. Naopak soupeř byl pohyblivější a dravější, což prokázal ve 13. a 15. minutě úniky po pravé straně a z nich dvakrát překonal domácího brankáře Kubeše. O přestávce prošly řady SHK mírnou obměnou a jejich souhra se zlepšila. Základ obratu položil v pádu obětavou přihrávkou Hoza a následná trefa provizorního obránce Pochylého zbavila Holeše kouzla neprůstřelnosti.
Pak si vzal dvakrát slovo křídelní útočník Obdržálek. Nejprve ve 39. minutě našel prostor u soupeřovy tyčky, 10 minut poté vymetl dolní oblouk stejné svatyně. Divákům zatrnulo po hodně hrubém faulu domácího Kela, za který obránce obdržel oprávněný trest do konce utkání. K tomu ještě připadlo 5minutové oslabení, které ale Drtiči ustály a Kočera mohl krásnou trefou završit skóre zápasu na 5-2 pro domácí. Stavu 0-2, tak byla taková menší bouřka v šatně a udělal jsem nějaké změny, že zůstal sedět Petr Peš, kterému se tolik nedařilo a nahradil jsem jinými hráči a pak teda si myslím, že druhou, třetí třetinu jsme odbojovali maximálním úsilím a ten zápas se otočil a vyhráli jsme ho, což bylo velmi důležité pro vstup do playoff. V neděli byl vývoj série zcela opačný a tentokrát se do role zakončovatele převtělil domácí Dlouhán ze středu druhého útoku Zábranský. Holeši načal už v 8. minutě, 3 minuty před první přestávkou pak zvýšil vedení. Orlová ovšem stále častěji získávala prostor před Kubešem a obránce Tlusčík ve 26. minutě snížil. Pak nařídil rozhodčí trestné střílení za faul na Kučeru, ale Petr Obdržálek nájezd neproměnil. Tak pán trenér určil vlastně buď já nebo Milan Karlíček a rozhodli se pro mě, recept jsem žádný nevěděl, to bylo, jsem Holeše neznal, jenom jsem měl určenou klíčku, ale ta se mi moc nepovedla. Smůlu v koncovce měli ale i další hráči SHK, kteří promarnili hned několik přesilovek a tak je půl minuty před koncem stihl krutý trest v podobě vyrovnání. Jméno vítěze nepřineslo ani prodloužení a tak přišli na řadu samostatné nájezdy. Za hosty uspěl pouze Grigar, za to domácí Meixner našel hned dvakrát recept na Holeše a mezi jeho bruslemi zajistil Hodonínu v sérii s Orlovou dvouzápasové vedení. Je vidět, že v playoff to je soutěž úplně o soutěži jiné, že 2-0 vůbec nic neznamená, což se potvrdilo pro nás, že, ale já si myslím, že my jsme ten zápas měli rozhodnout dřív, že jsme měli hodně přesilovek, měli jsme tam i hodně šancí a bohužel jsme si to nechali dost nešťastně v přesilovce poslední minutě vyrovnat a jsem moc rád, že to mužstvo nesložilo, protože to jsou takové hřebíčky, jak se říká. Tahákem uplynulého týdne na Hodonínsku bylo bezesporu semifinále druhé hokejové ligy mezi celky Hodonína a Techniky Brno. Drtiči dokázali urvat cenné vítězství v Brně a série se tak za stavu 1-1 přestěhovala na jejich stadion, který byl o víkendu zaplněn doslova až do stropu. Lístky v předprodeji zmizely v rekordním čase a tak oba víkendové zápasy na Hodonínském stadionu měly skvělou atmosféru. Ta ovšem zpočátku velmi svazovala nohy domácím hokejistům, kteří byli nepřesní v rozehrávce a také pomalejší v pohybu. Brňané získávali navrch zejména při průchodu do středního pásma. Hosté udeřili už ve druhé minutě, když se po chybě obrany trefil Benýšek. Hodonínský brankář poté prokazoval, proč je hlavní oporou Drtičů. Až ve třetí části hry se domácí celek začal prosazovat v útočném pásmu, jenže koncovka byla žalostná. Ani několik přesilovek 5-3 nepřineslo vyrovnání. Byla tady taková malá křeč, jo, bylo to poznamenané, už i ta únava. Hodně diváků, kluci se chtěli ukázat, ale byli z toho takový roztřepaní, že se nám to nedařila se nám rozehrávka, střední pásma jsme si nepokrývali, což je voda na mlín jako pro techniku, jo, protože to mají opravdu vynikající hráče, to je prakticky prvoligové mužstvo, jsou tam hráči s extraligovou a prvoligovou zkušeností. Až 4 minuty před koncem základní hrací doby vstřelil vyrovnávací gól od modré skvěle hrající Lukáš Pelda. Následovalo v pořadí již třetí prodloužení a v polovině jeho 8. minuty pomstili antipatie diváků dva soupeřoví útočníci. Fojtík vysunul na červenou čáru Korotvičku a ten švihem přes obránce našel nekrytý prostor nad Kubešovým ramenem. Do nedělní bitvy nastoupil tým SHK s jednoznačnou taktikou. Zbytečně nenapadat, zodpovědněji pokrývat protihráče a střežit přechod středové čáry. To přineslo zcela jiný obraz hry, hlavně však důležitou úvodní branku. Již ve 41. vteřině ji vstřelil Kočara. Hostující brankář Žurek byl i v dalším průběhu střetnutí maximálně vytížený. Zároveň však získával na jistotě, takže jeho spoluhráči mohli otevřít hru. Ve 34. minutě založila technika bleskový útok a Sedláček vyrovnal. Na začátku posledního dějství však dopravil puk do sítě David Bauer. Brňané pak vsadili na tvrdost, což odnesl doslova likvidačním zákrokem Šebek. Pomoc techniků si v 52. minutě vyžádala vypadlá plexisklová tabule a tato pauza vykolejila domácí tým. Kubeš tak musel několikrát zasahovat. Opět potvrdil, že si drží skvělou formu a po těsném vítězství 2-1 si spolu s kolegou Jiřím Rechem vychutnali ovace diváků. Oni budou podle mě víc nervózní, ta technika, protože jsou braní za favorita.
Počítá se s nima, že postoupí, my bychom měli hrát v klidu ze zádu a pokusit se to tam urvat. Ve druhém semifinále Šumperk porazil Přerov v samostatných nájezdech 3-2. O jménu druhého finalisty se rozhodne v úterý večer v brněnské hale dětí a mládeže ve Sportovní ulici. Fanoušci Drtičů mají jasno, pojedou znovu podpořit své chlapce. My tam jedeme s tím, že nebudeme pod takovým tlakem, tak jako třeba včerejší utkání, a věřím, že to utkání je otevřené a jdeme udělat pro to všechno, když už jsme to dotáhli do takového stavu, jdeme si pro to prostě. Jistě vám neuniklo, že hodoniští hokejisté si počátkem minulého týdne zajistili účast ve finále východní druholigové skupiny. Svou účast přes favorizovanou techniku Brno stvrdili excelentním výkonem na jejím stadionu. Hned několik důmyslných překážek postavil brněnský klub do cesty na rozhodující zápas příznivcům slováckého klubu i samotným Drtičům. Tyto ale vůbec nevykolejilo. Už v polovině 8. minuty pálil od modré Kelo a odražený puk pohotově dorazil Točara. Poté byl vyloučen Matušek, ovšem Šebek vystihl chybnou rozehrávku Fojtíka a zvýšil na rozdíl 2 gólů. Rozhodčí pak vůbec nepotrestali likvidační nájezd Fojtíka do Kubeše a v době, kdy už se na ploše rozhořela obří šarvátka, pohodlně skóroval do prázdné klece Koroptvička. I tresty po jejím uhašení vyzněly jasně v neprospěch hostů a svoje rozhořčení neskrýval ani hodonínský kouč Šifl. Jednoznačně technika měla ošefované rozhodčí, jako řeknu to normálně na tvrdo, Vampola prostě, o ten se to vykládá, proto nepíská extra ligu, proto nepíská první ligu. Ti s úmyslem šli, aby nám vyřadili prostě nejlepší hráče při rvačce, která tam vznikla po faulu na našeho golmana. Tak si myslím, že Karlíček tam vůbec nebyl, jako vůbec nefiguroval. Tresty do konce hry pro Karlíčka a Kela, následné vyloučení Zapletala i zranění Kočary a Špeldy hodně oslabilo zejména defenzívu SHK a technika toho využila k vedení v poměru 4-2. Ve druhé přestávce nebylo hodonínským fanouškům do zpěvu, v kabině ale sílilo odhodlání na zvrat. My jsme si věřili a my jsme si říkali, že jsme byli lepší v každém zápase, a že prostě to otočíme, že to štěstíčko se k nám otočí zase zpátky. Se jsme prohrávali 4-2, ale byli jsme lepší v každém zápase. Ani jednou jsme neprohráli v normální hrací době a řekli jsme, že to musíme dát, že to musíme urvat. Už ve 34. minutě dal kontaktní branku neúnavný David Čebek a za dalších 13 minut poslal týž hráč Mike Snera ke srovnání skóre. Oslabení pak navíc elitní střelec Obdržálek vyhnal od modré čáry pavouky z rohu brněnské svatyně. Já si myslím, že to byl vůbec nejtěžší můj zápas jako z trenérského postu, protože už jsem to někde říkal dnes, takovou režii by asi těžko někdo vymyslel a bylo to jako na houpačce, my jsme bojovali ještě nejenom se soupeřem, že, ale i s jinýma faktorama a myslím si, že klobouk dolů před klukama, protože tak zdecimovaný, jak jsme byli, vylučování, zranění a pak nakonec na těch 12 hráčů jsme otočili výsledek. Technika ovšem nesložila zbraně a Jelínek se štěstím vyrovnal. Následně ovšem skrotil neposedný kotouč David Bauer a vsítil vítěznou bombu. Minutovou powerplay Drtiči ustáli s pomocí nebes a na ledové ploše mohlo po výhře Hodonína 6-5 vypuknout pravé karnevalové veselí. Musím poděkovat hodně divákům, kteří tady pozbuzovali, kteří tady byli, a vynikající atmosféra, musím jim hodně poděkovat. Šumperk, myslím si, že je hratelný, ale bude to těžký. Bude to těžký hořišek.